Chlebičově si užili občané oslavy Nového roku také v první lednový podvečer. V Chlebičově je zvykem, že 1. ledna, tak kolem 5. hodiny večerní, děláme ohňostroj. Které z dětí zaspalo půlnoční ohňostroj, mohlo si jej užít společně s rodiči a prarodiči před školou právě 1. ledna. Závěr samotné akce, která se v obci konala již po třetí, patřil barevnému ohňostroji s hudebním doprovodem. Je to nádherná akce, koupíme nějaké šampaňské, popřejeme si, lidi se tady vždycky sejde. Je to moc hezké, že se nás tady sešlo tolik, ono na sklonku loňského roku a na začátku letošního roku je čas ohlednout se, popřát si do nového roku všechno nejlepší a doufám, že naši spolupčané z Chlebičova se mnou budou souhlasit, když řeknu, že rok 2016 byl dobrý. Ke společné oslavě roku se snad šťastnou sedmičkou na konci nechyběl společný přípitek. Využívám této příležitosti a chci popřát našim spoluobčanům osobní pohodu, hlavně zdraví a boží požehnání. A to samé přeji všem spoluobčanům Hlučínska. Tak bych ráda popřála všem, nejen našim spoluobčanům a nejen chlebičovským, aby i rok 2017 byl dobrý, abychom se měli dobře, no a s námi se všemi, abychom se tady za rok zase pěkně sešli. Představitelé obce se nám přiznali, jak jsou na tom s předsevzetími. Rovněž pak upřímně popřáli všem občanům do nového roku. Já si neberu předsevzetí žádné, protože si myslím, že můj život je, žiju tak, jak se má žít, že člověk má ze všeho zkusit něco a to vlastní tělo si to potom uspořádá. Takže já si předsevzetí neberu žádné, kromě jediného, abych se dožil dalšího Silvestra. Z Chlebičova, Radana Doležilová.